sedni. Roze. Vstaň. Sedni. To je ono. A pojď. A pojď, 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 pojď. Ne. Jo. Dobrý, stůj, ne, tady, ne, tady. To je výborně. Super. To je ono. Paráda. Super. Tak já si natáhl sám, jo, povolí, dobře. Víš, dej na další, no, na další vodítko. Na další ještě. Tak, stůj. A takhle jim měj furt. Super. To je bašaně. Ano, stůj, tak, je hodně. Hodného. Ustavíme si, to je ono. Výborně, ti přijdu, zkracuj si vodítko, přitahuj si ho, tak, pohladím a povol. Anda, to je on. Ještě jednou, pohladím se, pára, a drží u sebe, drží u sebe. Ani nepřipustí.
Bylo ono, to bylo pěkné. Nehodná holka, držo. To je ono. A co od nás? Tenhle to toho uskočila, že? To bylo pěkný, no.